Takže čau lidi, já vás vítám, jsem tady já Kasmat a tentokrát se mnou není Failer, i když tady tu hru se mnou hraje a tohle je Battlefield Play for Free, neboli Battlefield Multiplayer. Já jsem Engineer level 11 a prostě tady Battlefield si myslím, že každý snad zná, kdo ne, tak je to vojenská hra, kde jako nejsou jenom lidi, prostě tady jsou i tanky, vrtulníky, všechno možný. A takže já tady mám tuto docela šickou zbraň, tak jsem tady tu vyhrál na jeden den, to teda nic moc extra taky. A no tak, tady to stejně budu za chvíli muset vyměnit a tady mám trénink, tady můžete vidět, co všechno mám, mini, granáty, tady na to mám už na dvojku, tady to jsou rakety do transportéru, skill na auto, skill na stíhačku, na vrtulník, tady to je na smoke granát, to ještě nechci, nevím, nehodí se mi to nějak extra. Tady si můžete resetnout jako trénink, to když prostě jste si to dali nějak blbě, tak se vám všechny body ne smažou, ale dají zpátky. A budete mít zase zpátky, ale musí to zase celý přenastavovat, takže já to nebudu dělat, protože tady to všechno se mi líbí. A tady, tu minu zatím mám jenom jednu, granáty mám myslím, že dva. Tak, pak tady. Tady mám oblek zdravotníka, tady mám ještě tady tu čepici blbou. Divnou, nechci si dávat, tady to se mi líbí víc a i když jsem engineer, tak prostě se mi líbí tohle. Tak. A to je asi všechno k mým postavě. A já to teďka budu muset stopnout, protože vždycky, když jsem zapl server, tak se mi sekla celá hra. Doufám, že mám pořádně stáhnutý zvuky. A snad bych to slyšel, no. Tak. A moje nejoblíbenější mapa je Dragon Valley, takže já se tam přihlásím na nějakou mapu Dragon Valley a pak to zase spustím, tak čau. Takže jsem tady, teď jsem se přihlásil, takže mám na body, teď se to tak trošku laguje, tak trošku víc. Doufám, že to nebude tím natáčením, ale jestli to takhle bude lagovat, tak teda to fakt hrát nemůžu. Ne, dobrý, není to dobrý. To není dobrý. Doufám, že to teda není tím natáčením. To prčit. Ne, to tam nechci. To prostě dělat frontu. Ne jo, tak ne, nelaguj. Prostě dělat to frontu, proč to taky dělat lagy. Budem znát, že se s ním zapnout. Ej, když nejde. Ne. Ne, prosím, ne. Proč? Poček. To prčit. Nemám rád lagy. Aha, to je milý. Takže mě to teda momentálně nejde. Vždycky to prostě, nejděte se, že vždycky já když napáču, tak mi to nejde. Jinak obyčejně mám třeba 6000 bodů, jo. No, obyčejně. Výjimečně, ale ještě třeba nedávno jsem měl 6000 bodů. Prusko. No vypadá to, že už tam nebude zase lagovat. Myslím, že teďka tam přede bude to lagovat. Musím přejet, tam je ta kupina. Jau! Ty vole, tyhle lagy, no tak to se vám omlouvám, ale já nevím, co s tím je. Ty vole, ani trafik se neumím, no co to je. Hoj, tu už nejde. Bravo. Tak mě to teda fakt nejde teďka. Ne, proč mi jsou zase to poznačení? Šmejte den. Se omlouvám, já prostě pořád musím přebíjet. Nemám ho rád, nemám ho rád. Nikdy nejvíc. Dobrý. Tady to je ten můj oblíbený transportér.
No, myslím, že jsem ho tady neříkal, ale prostě je to můj oblíbený transportér. Ten druhý typ se mi nelíbí. No a já jdu k tobě a prostě jde. To je blbec. Jo, vlastně, já jsem blbec. Musím teda přejet. Prči, myslím, že nebudou takovýhle lagy pořád. To se mlzka, jo, se jednou dívám. To jsme budou hodně málo. To chce transportér. Ten náš. Jak můžete vidět, mám hezky krvavý rukavičky. Je hezky dopořený. Ten nádherný, jdu tam. Ten asi náš, když ten jsou naši, co? Samozřejmě. Jo, tady je moje oblíbená dírka. Nevím, jestli ji vidíte. Au. To je jedno. Tady ty jsem třeba sejmul z tamhle té strany, když jsem byl Rusko, tak tam mi přijížděl hezky tanky a já jsem hezky chytil. Hej, nech mě, tak mě odstrkuješ ty tamče. A jde jeden. No. Hop. A máte tady mini. No tady další. Co máme? Nemáme Cčko. Ty lázy vypadají trošku líp, takže... Já to teda moc omlouvám za ty lagy do prčic, kdo to střílí. Mě neříkejte, že jste už zničili, já vás zabiju. To mi dá. No, ty vole, jsem byl ještě k tomu náš. A jako já na to kašlu, já si jdu pro transportéra do základny. Jako takováhle lama zase nemůžu vůbec. Prostě to nejde. To se to celý to. Ne, vlastně ne, noviny. No, vypět, ono by to asi už nás. No, stejně to tam na mě někdo číhal. Číhám. Ukazuju prstem. No, prostě jsem v háji, 500 bodů, to je slavý. Takovýhle ideální skor, no ideální, takovýhle normální moje skore, 2000. No tak. No, to je ten transporter, ne. Musím mě odtrčit, jo. Takže, tady to je ten skill, jak jsem vám říkal, že to jsou ty rakety. Jinak to střílí normálně takto. No, tak to znám, tak to prostě znám, prostě jo. Nemusím mu tady ukazovat, jak střílí transportér, jo. A jo, kam jedu do prčic? Nebo by si měl vedle funky. Tu máš. A jo, vidíte, tady jste, jak jsem hezky sejmul ty body. Ježiš, nekecej, porád. Tak kde pak máme další? A ta raketa je docela účinná, ale ne na letadla a vrtulníky. No na letadla už vůbec ne. Ale na vrtulníky prostě to se blbě zaměřuje. Jo. Vidíte? Raketa je dobrá. Ne, mě. Ještě poslední raketu. A máš to! Au. Jo, vidíte, jsem první. Jenom kvůli tomu, že jsem to transportér. Stop the
Tyve, to jsou děsný ty lagy. Tak jasně, když natáčím, ale nemuseli by být tak strašný blbej sniper. Odpořád jsem první, hustý. To není špatné. Jsem první celý hry, Vidíte, to má jenom 1100, nebo 1500, 1700, protože nejsem první celý hry. Au. Crash mate. Au. Tak teď už jsem úplně fajn. No, ještě dobrý, no to teď už tady je na skore a ne na chvíli, takže to taky dobrý. Být. Mejdo, tak to zkusil, ten 10. Au, nice, je to švejn. Vím, že tady to je taky dobrý sniperský místo na Cčko. No. Vidíte ho? Viděli jste toho šmejda? Doufám, že ho zabil. Dobrý den. A nic. To jsem, Rusko, dobrý. Musí pro transportér. Jsem tady to rychle opravím trošku. Tru, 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 a jeden. Teď rychle, čas si kdo nesejme. Teď to je jako těžkostí. Takový super transportér, a mám teď nic na to SMG. Jejda, promiňte, já jsem se díval na telefon. To je dobré. Nebudu to nějak extra dělat asi dlouhý, teda pokud si budu hlídat ten čas. Pardon za prostá slova, ale brzy mě to nedá. Tak já se rychle podívám. Když tak trošku popojedu. Jo, jedu, jedu. Ježiš, ty houba, samozřejmě. Ono už myslím, že se hezky nepíše. Tak jedem. No ještě fajn. Co pak tam děláš ty? Máš tam raketu. Vedle. Pojď. On mi nic neubral. Má ten náš výpení. Daj ten proti. Je, to jsou lagy blbý. Vedle. Hej, teď Majdo, co to děláš? To prčit, vidíte ty lagy. Pojde jeden. Ty vole, takový, že mě unikne. Kdo to po mně zase střílí do prkníka? Hej, co ty šmejde? A co si o tebe nechci? Do prč. Mina. Ty vole. Jo, ale já jsem druhej, no to jde. 2000, no. To je tak normál. Není. No, zapnu. Dobrý. Oh shit, shit, shit. Ty krásku. Tak a ty vole, jsem to tady sejme. Ajajajajajajaj, to prd. Nejsem dobrý na lidi. To mi nejde, to mi nejde. Tady ty legy, to se nejde, to jsou vždycky po smrti. Co to tady děláš, jo? Tady budeš na nás machtovat. No. Fumajde! Ahoj. Já jsem sem. Prostě tady pokerem do prd.
Doufám, že se teda ještě není moc tmat, protože já to tady mám tmavý jako kráva. Oh shit. Ohohoho, sejmu jsem. Pěle. Mejde. To už ne to, nestihnu. Tak schválně se tam doletí. To spíš přeletěl. Já chci transportér, budu plákat. Ty vás zajte mě. I když to nejde, ale prostě můžete mě klidně zajít. Transportér, transportér! Ne, ne! Ty šmejde! Jak si myslíš, že chci tu svíčku? No tak. Dělej. Ha. Tu máš nožiček. Tu máš ještě jeden. A tu máš pistolku. Ještě seru. Vždycky kradou něco před očima. Teďka vás to asi nebude bavit, protože já tady čekám na transporty. Protože prostě jsem v prčíci. No, podíváš se mi to ještě tady sebrat. Aha, tady já. Bum. Ha, je trochu by to nás. Transporter. Ne! Tak už na to kašlu. Ty vole, tak. Ne. Kdo je prčic, to není dobrý. Dobrý. Takže takhle, asi tak klasický score, no. Moje. Třeba včera jsem nahrál dokonce nějak skoro 7000. Jednou moje největší. No, tady je taky dobrá mapa. Moje největší skore bylo, myslím, že nějak kolem 9 nebo 8. Já nejsem zase takový skiller, ale když mám transportér, tak to lítá. Ještě se stíhačkou to docela ujde. Takže to mi zase někdy čorkne, takže to se nemůžu na to spolehnout. Tak já tady dělám jedno kolo. A pak to ukončit, prostě stíhač. Pak teda, ještě takej, jenom takový gameplay, krátkej, tak. Jestli nevíte někdo, jak se stíhá se stíhačkou z místa, tak musíte držet jakoby esko, jakoby šipku dolů. A pak až teprve jako zařadit dát rychlost. A ovládat se to když tak myšlí. Pojď nahoru. No já si myslím, že dám příště skvěl na svět. Abych mohl dávat bomby. To jsou lagy. Jo, jinak když třeba se stíhačkou nebo s vrtulníkem někde přistanete, jako ne přistanete teda, jako když jste zlítali, tak co tu to jo, když jste zlítali jako, a tak prostě, abyste se opravili, tak tam, kde jste zlítali, se můžete opravit. Nebo myslím, že i na jiných, jako chudová. Tady si malá galáza není možná, když se stěčkou. Já není, já vidím, když se vždycky zaměřuju. A oni pak se tam dají nějaké tu... Prostě ty stopy ten...
a že už je nemám zaměřen, to mě štve vždycky. To je vždycky nejvíc. A já musím toho zaměřit, pořád bych tam ve stejném kruhu. Nevypočítaný. Dobře, jedu jinam. Jestli nás mě to kopne někde v poháčka. No, co to říká? To je jediná naše základna. Vždycky je to kopne ale u Bčka, když máme Bčko. To je strašný. Vždycky tam žádný auto, nic prostě. Všude to dojít těžky. Kam jde? Na Bčko. Tam dělá pitomec. Evo. Ty vole. Řekni rovnou, že je s náma, ne? Ty jo, a pak teď jsem měl tento optimál. Come on! To prd! Jsou ladí. To je poslední kolo. No. No. Taky. A jsem momentálně s těží společnostem jsem pod komínem. To je hustý, co? Přesně do kterého jsem narazil. Nebo to byl Titan? Ne, to byl Titan. Tyve, to je šmý, to je ten tohle. No, to je nemalé, že to je. Tyve, já jsem fakt vůl. To zaměřím. Kdyby náhodou. Čic. Dobít životky. A co? Kde to po mně sakra střílí? Zase Titan šmajt. Já už ho jednou rozbiju. Rozbiju. Zase naštvaný, takže kecám kraviny. Zabiju. Jsem chtěl říct, rozbiju ho, vím, že to bylo taky trošku. Tak jo, kdo to střílel? Dělej, vylez. Dělej. Ty můžu sejmout. To je? Ty za to si to nemám kam. To jsi neměl. Tak 20 tohle. No tak to leděte už někam. Tady mě to nejde se, ale fakt jako... To kletně. Ty krom, pak nevím, kde seš, ty šmejda. Jdu rychle, kdyby náhodou. Tohle nevypadá dobře. Tady to je nejhorší ulička. Jo, a těch tam je. Mluví tady. Ty vole. No tak ale. Šmejt.
Co to je ale? Jako, jak ti můžu takhle dávat, co to je do prčic? Jako, je tohle normální? To jsou ty nějaký hodně vysoký levely, který si hodně naskillovali. A nebo jsou to pěkný hackři. Jako jednoho hackra jsem viděl. Tyhle. Na vrtulníku byl pořád. Vždycky, když mu někdo sejmul vrtulníka, tak na tom samém místě, kde byl, tak hnedka jakoby nastoupil do vrtulníku, i když tam vůbec neměl se spawnet. A prostě to by to pořád pokračovalo. Třeba. A nemohl jsem ho sejmout. Prostě zabil člověka na jednu ráno. A nás taky někdo bude. Padla. Ne. Need repair. Requesting the pickup. Over. Yeah, very nice. Dude, those guys are good to try. Fak, ale jde pít někam. Jak asi takhle se mám bránit? Proti stíhačce. Ale ještě takhle mi určitě sejmu. Aha, sejmu. Asi mu někdo zničí stíhač. Mě teda nejdou prostě normálně jako lidi. Ale prostě já to hraju, protože tady jsou ty auta a tedy asi mi to jde. No tak, naprosto. Aha, už letěl k zemi. Aha, tráva, a je to tobě. Co to říká? No, už jsem ani noj. Já teď mi to půjdu. Au. No tak. Je to štve. Jak mě můžu prostě takhle zabít? Já to nechápu, jak si můžu takhle nechat jen tak dát. Štípni hajzle. Jedem někam do prčic. Jo, si tady nevědu. Jo, to jsem taky nedomyslel. Sem nahoru. Musím si to vůd. Aha. Ale jo, půjdu tam. Že bych tady prvá jel. Je. Musím řízení na těžko. Jo, já jsem borec. Tak tady je ten žebřík. To chvíli. Jo. Doufám, že je to pořád jedno kola. Co už je to totiž dlouhý. Aha, tady je žebřík. Já jsem si nikdy nevěděl. No tak. Si ne, no. Tak
Oni ještě k jen nepomohli. Na mě naleď. No ty už vůbec ne. Máme pípa, máme pípa. Vlastně to mají všichni, nebo ne? Jo, asi jo, no. Schválně, co se zdeme? Nevím, proč jsem teda zahodil tu minu, ale se na to přece nedostanu. Jo. Jak to, že to nezaměřuje? Říkám, že nemám. Takže tohle by bylo zatím všechno a čau.